O Pavlu Caltovi se dá hovořit jako o hudebním uragánu na poli českého showbiznesu. No, řekněte sami. Pavel má za sebou vyprodaný křest v Lucerna Music Baru, desku Momenty mu pokřtila Lucie Bílá a na koncertu si zaspíval i finalista Superstar Štěpán Urban. A i reportér Michal Čoudek může potvrdit, že celý večer stál za to. Pavel Calta si jako dárek ke svým narozeninám uspořádal pořádnej mejdan. Rozhodně měl co oslavovat. Poslední rok ho doslova katapultoval mezi nejhranější české umělce. Rekordy trhá i na internetu. Jeho klipy mají desítky milionů shlédnutí a i to si prostě zasluhovalo pořádnou oslavu. Na začátku večera byl Pavel pořádně nervózní. Mně to ještě ani nedochází, jako, že to fakt je narváno. Mám z toho docela nervy, se přiznám, protože jsem fakt trémista a snad by to spadne, až tam jako vystoupím. No. Ale strašně moc si to vážím, že tolik lidí prostě přišlo, je to skvělý. Jak se máte? Že by mu sláva stoupla do hlavy, to prý nehrozí, i když občas je prý náladový. Já bych se popsal jako člověk, který si je hrozně rád píše písničky, rád zpívá, má rád lidi, rád cestuje. Prostě a jsem takovej náladový umělec. Mile o Pavlovi mluvil i jeden z jeho hostů, finalista československé Superstar Štěpán Urban. On dělá prostě dobrý songy chytlavý, takže to poslouchají snad všichni takové věci, že to hodí do pohody. Štěpán nebyl jediným finalistou Superstar na koncertě. V publiku se objevil například i Sámer Isa. Z toho se prý stal velký Pavlův fanoušek. Já ačkoliv jsem se nechtěl přiznat takhle veřejně, tak jsem jeho fanda. A hrozně mě baví. Motrou alba Momenty byla Lucie Bílá a ta si prý Pavla Caltu zamilovala na první pohled, i když prý vlastně i poslech. Já jsem přesně ta žena, která neslyší, ale vidí. A první, co jsem viděla, je krásný mužský. Ale pak jsem ho slyšela, zjistila jsem, že je báječný zpěvák. Je to báječný kluk. Má krásný pohled, dívá se rovně a je... Mám ho ráda. Nemohla jsem odmítnout popský CDčko, tady tomu báječnému klukovi. To je Pavel. Lucie nejenom, že album pokřtila, ale dala si také s Pavlem duet. A v zákulisí se mi také vyspovídal. Letos totiž slaví své významné jubileum. Lucie, vám popřeju, ať je ta 50, ať je to pro... Zní to... Neříkej to nikomu. To se nesmí říkat. Ne, dobře. Hele, těch 18, ať je to stále na věky. Ale víte co? Já si myslím, že čas je spravedlivý ke každému a i ke mně. Několikanásobné slavice jsme se museli zeptat samozřejmě i na její soukromí, a to konkrétně, jak to má v současné době se vztahy. K soukromí Lucky Bílý neexistuje, ale já vím, že chlapi ještě pořád existují. Mám okolo sebe spoustu krásných mužů, kteří se chovají hezky, ale nikoho tam nepouští. Takový úspěch si Pavel Calta bezesporu zaslouží už i kvůli trnité cestě. Jeho život ovlivnila smrt obou rodičů, Pavel se ale dívá dopředu. To, čeho dosáhl, si vydobil sám. Někdo za ním zpočátku nestál, jen postupně získával krok po kroku své fanoušky. Těch si váží víc než kdokoliv jiný, však i díky nim album Momenty vzniklo.